se dnes v takovém úzkém kruhu? Je to proto, aby nic z tohohle nevyšlo ven. O čem tady dnes večer se bude mluvit, prosím, prosím mlčet a i vy, kteří se díváte na záznam na internetu, mlčet o tom před ostatními. Je to věc, která je důležitá, jde o to, takhle, na všechno se postupně dostane. Teď já bych ještě chtěl říct, ti, kteří vidí záznam, v podstatě už o tom můžou mluvit s kýmkoliv, protože už je to pasé. A když vidí záznam, ale kdyby se někdo díval rovnou teď, protože... No to se týká právě těch, kteří se dívají teď. A ty žádáme, jak řekl kolega, o opravdu diskrétnost. Prostě, jakoby ani tomu, kdo tu je s vámi, ani slovo. Rozumíme si. Ale jste mlčeli, že by to bylo úplně lepší. Ano, ano, přesně tak. Přesně, ale však taky to děláme. Vy neslyšíte? My mlčíme. My mlčíme. Jestli máte nějaký halucinace, to není náš problém. Jestli máte dojem, že tady někdo něco... Tady se mlčí, jako, totálně. Někdo tady mluví, tak to už je váš problém. Tak to si a jak je vidět, vy jste první, kdo je adept na určitý druh jako restrikce. Ano, potížista. Potížista. On nechce rozumět, o čem se hovoří. Víš, co to je? O čem se mlčí. To bude vynašeč. Už vynáší. Vynáší, ještě není rozdáno. To jsou vynašeči, ještě nemáme ani. Takže nejdřív se představíme. Pak bude úvod, pak bude stať, pak bude závěr. A možná nějaká peripetie. Konspirace, katarze a tyhle ty věci. Možná. Takže, tamhle ten člověk v pozadí, který jakoby nic neříká. Já teda občas něco řeknu. Jo? Ale on nepřerušuje při tom mlčení. Ale nejenom, že jakoby něco řekne občas. Telepaticky všechno řídí. Ovládá mě i Pěra. To znamená Zdeněk Konopásek, to je velký šéf. Říkáme, tohle si nechte pro sebe, my nechceme, aby tohle se běžně vědělo. To je jenom tady prostě pro tuhle tu partičku. Messie Pierre Lachaise. Nádherně ovládaný Zdeňkem a přitom je schopen mít vlastní názor. A to už je mistrovství. Takhle. Jsem schopen být přesvědčen o tom, že mám vlastní názor. Tak. Přesně tak. Je tak dobře ovládaný Zdeňkem, že si myslí, že si to myslí on. Já se jmenuji Jaroslav Dušek, jsem skvěle ovládaný Zdeňkem. Vím to, že jsem ovládaný Zdeňkem a vyhovuje mi to. Jsem úplně v pohodě, miluji Zdeňka! Zdeněk, to je patriarcha, to je skutečný patriarcha. A teď tady jsou dva lidi, kteří do toho všeho vnáší světlo a zvuk. Je to Viktor a Dan. Tak. To máme takový to jako... No, takový ten základ. Ty technikálie, jak se říká. Takový ten základ. Technikálie. No. To? Víte, je každému jasný, ne? Proč říkáte jasný věci? Jako takhle, počkejte, řekněte něco překvapivého, jako. Vy říkáte to, co všichni víme. On opakuje to, co říkáme. Troublemaker v první řadě? Prvořadý troublemaker. Vynašeč prostě, rozumíš? Odvádí pozornost jako od svého problému, jako přenáší to jinak. Pane, vás nám byl čert dlužnej. Jistě, vy jste od Schopenhauera, že jo? Vy jste čtená, Schopenhauera, Artura, Schopenhauera. Cože? Ne, budu se dělat prý. Já spíš mám obavu, jestli nevadíme my vám. To ještě, počkejte, to teprve bude, to ještě nic není. To ještě zatím nic nezašlo. Počkej, že se nám ani nezapalujou lejtka. Takže hele. Notabene to není pravda, že nemusí být zvuk, když se mlčí. Hele. Slyšel jste tu dobrou notu? Notabene. Dane. Dan, nevidí, co tam děláš pod stolem, ty tam zase si, tam ty, děláš ty svoje tyhle ty manipulace tajně. Aha. Já si připadám jako váška. Bratři a sestry. I vy, tety a strýci. Bratranci, sestřenice. Matky. Otci. Duchové. My jsme všichni. Ať vládne velké mlčení.
počátku nebyl zvuk. Na počátku bylo mlčení. A teprve díky mlčení se mohl ozvat zvuk. Ozval-li se zvuk, muselo existovat ucho, které slyšelo zvuk. Ne. Kdo by zaregistroval zvuk, kdyby nebyl uch? Uch svatý. Na začátku byl uch. Uch. Svatý uch. Ono, jsou někteří kverulantštější, kteří se domnívají, že zvuk tady... To jsou ti kverulantští. Kverulantští. To jsou ti kverulantští. Psali jsme dopis kverulantským. Ano. A řekli jsme jim, jistě je možné, že zvuk tu byl ještě před vznikem ucha, avšak neregistrován byl-li zvuk. Byl? Kdo si první? Kverulantští. A kdo si první zaregistroval zvuk? Uch svatý. Uch svatý. Uch se domníval, že tím, že zaslechl zvuk, již existuje. An. An uch cítil potvrzení své vlastní existence, o které do té doby vedl jisté pochybnosti. Nemá je ucha. Nemá je tucha o zvuku. A v momentě prvního zvuku uklidnil se uch, je to. Uch, zvuk. A pak už něco on chtěl říct, budiš světlo, on to chtěl říct. Avšak měl jen uch. Uchem on neměl hovořit. Úst. Neměl on, úst. On uchem on ne, hovořit neuměl. Uch svatý. A tak se počal modlitbou obracet k sobě samému, aby mohl říct, budiš světlo. Není možné, drahý profesore, že skutečné vyjádření ucha po zaslechnutí zvuku bylo budíš světlo. Aha. Světlo do té doby svinuté v lůně tmy. Zavinuté pěkně v temnotě. Tam, v klubku tmy. Vzbuzené nebo povzbuzené ano. Frekvencí zvuku jako takového, uchem zachyceného, informací budíš světlo, světlo také zaslechlo tuto informaci, povzbuzené informací uchem svatým, světlo začalo ze sebe sama emanovat zrak. Světlo počalo emanovat zrak, neboť bez zraku světla není. Stejně jako bez uchu není zvuku. Světlo vyemanovalo sítnici. Sítnice. www. Porodila zhornici. www.sítnice.com. www.sítnice.com. Sítnice porodila zhornici. Zhornice zočila světlo. Ale o to jsme dneska vůbec nechtěli hrát? Ne. My jsme chtěli hrát o neodolatelném pokušení, nebo jak to je? O odolatelném lákadle. No. Co o neodolatelném pokušení? Já to beru z té druhé strany. Odolatelné lákadlo. Odolatelné lákadlo. A to je možná o tom hrajeme, protože přesně to je... Tak. Přesně tak. Kdyby býval uch odolal. Kdyby býval... Kdyby, máte pravdu. Kdyby býval uch odolal, ticho zůstalo a nádherné. Tak. A uch by uzavřel sám sebe před zvukem. Odolal by tomuto lákadlu sebe sama poznat, sebe sama zočit. Vrata jenže, zvuku. Jenže ucha se zmocnila neodolatelná touha zakoušet. Zakusit, zakousnout. Tak. Zkoušet, okusit, pokusit se. Proto uch obrátil modlitbou k sobě samému se o probuzení. O probuzení. Obrátil modlitbou k samému se. K samému se. A veliké se, které vládne tomuto světu, to se ví. To se dělá. To se nedělá. To se prostě musí. Velké se. Velké se. Vele se!
takzvané velese? Modlitbou povzbuzené, uchem poňouknuté? Poňouknuté. Uch poňoukl velese. Uch poňoukl velese. A velese se zatetelilo. Zatetelilo se samým poňouknutím. První tetelení. Jak bylo poňouknuté, tak se zatetelilo. První tetelení. Se. Tak se zatetelilo celým již soucnem. Prošlo zatetelení. A po prvním tetelení nastalo takové vlastně otelení. Chvíle byla otálení, chvíli bylo otálení. Vele se otálelo, než se plně otelilo. Heleme se, nemele se. Tak cítilo se. Se, ale pak přece jen zamlelo. Zamlelo. Heleme se. Namele se. Se obtěžkalo. To samo se obtěžkalo. Samo se obtěžkalo se. Se obtěžkalo se sebe sama. Obtěžkáno s sebou samým se. Se pose. Se pose. Se pose. Až pose, až pose. Mám se plné zuby. Až pose. Mám se plné zuby. Mám se až nad se. Já mám se až takhle. Mám se až nad hlavu. To si říkali první bytosti, které ještě ani neexistovaly a už kvrmovaly. Tak a zrak do toho volal. Mám se plný brejle. Zase se. Uch. Lehce podrážděn vývojem situace, kdy už tušil, že měl odolat tomuto lákadlu. Měl odolat, to měl zůstat v klidu a nemusel vůbec nic. V prvních setinách vteřiny velkého tetelení už uch cítil, že překročil určité hranice ženskosti. Byl-li by byl býval, mohl by se jistě navrátil do původního jaksi nebytí. Ale čas už se dal do pohybu. Čas! A mele se. To teď by čas svinutý. Svinutý, krásně svinutý, prakticky neexistující žádný čas. Bez časí! Ale čas vystrčil růžky. Čas prostě vystrčil. Otáčet svými kolečky. Uch volal na velkého Solkina. Solkine, zastav čas. Solkine řekl, co v kyně. Až se promítá. Nerušte projekci. Už byl ponořen v příběhu. Tak. Sám sebe nachytal. Velké se, nachytalo se, sebe sama. Vše už se tetelilo, vše bylo v pohybu. Uch, váhal. Uch, teda vypadáme tisíčka. Uch, váhal. Jo takhle, my jsme nevíme, jestli jde. Pro jistotu to vlastně úplně ekonomizované představení. Došlo k někoho nějakou uvědu, nebo jo, že hrajeme něco nadzvičeného. My sami nevíme, o co jde. Už se sypu. Thank you.
se, meleme se, jak se mele, jak mile se, mele se. Jak mile, heleme se, jak mile se, heleme se, jak mile se, heleme se, jak mile se, miluje se, miluje se, heleme se, miluje se, heleme se, miluje se, heleme se, miluje se. Maso, kůže, krev a buňky, tkáně, tkáně myšlov. Ale, dívám do velké knihy, tak tam nic toho být nemá. Ne. Ve velké knize jsou všechny stránky totiž nepopsané. Nepopsané listy, veliké mlčení a ticho. A tady se něco rozvíjí. Tady se nám něco otelilo. Tady se mele. Tak řekl velký Karolant, tak přišel velký Karolant, kritizoval velký Karolant, tak pustil první diagonálu. Avšak veliký Mendelejev už je zachytil do tabulky. Zřadil prvky. Ale některé chyběly, volal Kverulant. Něco tomu chybí, Mendelejeve! Něco tomu chybí! Teoreticky všechny prvky patří do tabulky a možná některé ještě nebyly objevené, ale v každém případě jsou přítomné. Kde je éter? Kde je ester? Možná se ještě nerozvinuli. Možná jsou ještě v zavinovačkách. Joe zavinul všechno do prvotních plen. Koš na pleny za odvoz. Poprvé. Skoč na pleny. Poprvé. Dá někdo víc. Plyny z plen. Poprvé. Dá někdo ještě víc. První plyné. Druhá plyná. Už to plyne. Poprvé. Podruhé. Dá někdo víc než tekuté. To je helium.
znese to má um, co dokáže helium. Kupujte naše helium. Objevil se Helios. Osedlal si helium. Zapřáh koně do vozu. Kolem osy zapřáh koně. Koně táhnou jako osy. Helios na vosách letí. Voza tají, to netají. Přiznaně po nebi letí. Klidně svítí po kraji. Helium, helium, kupte naše helium. Heliové balonky, heliové balonky. Helium, helium. Dýchněte si. Pravé, skutečné helium. Dýchněte si. Přímo od zdroje. Otcovy plyny. Nesedněte na lep distributorům. Tady je helium přímo od zdroje. Nepodepisujte smlouvy na dobu neurčitou. Nepodepisujte žádné smlouvy. Buďte sami tvůrcem sebe sama. Nenaslouchej šepotu. Že já jsem neodolal. Měl jsem odolat. Příště jistě odolám. Ale teď se musí několik desítek miliard let prostě fungovat a mlejt. Nabízíme zubní pastu Odol. Odol. Odol! První rituály. Ranní čištění zubů. Ranní stolice. Snídaně, oběd, večeře. Tři denně. A večer vyčůrat zoubky a spát. Já vyčůrat zoubky. Vyčůrat zoubky a spát. A děti čůrali zoubky. Au, au. Dětem se tvořily močové zoubky. Poslušné děti tvořily močové zoubky a čůrali každý večer. Neslouchej šepotu. Odolej lákadlům. Odolej lákadlům. Odol. Helium, helium, helium. Kupte si naše helium. Přímo zdroje čerstvé helium. Xenon. Xenon, xenonová světla. A vznikla první neonová trubice. Nikola Tesla ji ohnul ve svých prstech jako hada. Teslovy triky dráždili Edisona. Technicky slabé, vykřikl Edison. Technicky slabé. A Nikola Tesla přes neonovou trubici jako přes švihadlo. Zastavit.
písmena se začaly vynořovat. Om, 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 mo, moje, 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 om, můj om. Omův zákon. Omův zákon. Tady se nám to nějak rozvinulo. Tady se začalo. Tady se nám to nějak už zase harmonizuje. Vzniká odpor, tam vzniká odpor. Teda, teda, teda. A vznikl první odpor. První odpor. Nechceme lásku! Nechceme lásku! Nechceme lásku! Stejně to opravdu dneska všechno řídí telepaticky. A to nějaké, co tady dělám, něco, co nechci dělat vůbec. Myšlenkové pochody! Myšlenkové pochody, myšlenkové petice, myšlenkové petice, demonstrace, manifestace, demonstrace, manifestace, myšlenkové pochody. Levo, myšlenkové pochody. Praha, Prčice! Můžete si zvolit výchozí bod, ale cíl je pro všechny stejný. Všichni pojdou do Prčic! Odkud jsme vyšli, tam nesměřujem. Odkud jsme vyšli, tam nesměřujem. Do Prčic, do Prčic, jdeme všichni. Do Prčic, do Prčic, do Prčic. Jdeme všichni do Prčic, jdeme z Prčic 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 do Prčic. Deset let se do Prčice, deset let se do Prčice, deset let se do Prčice, deset let se do Prčice. Jenže my to nechceme, jenže my to nechceme, jenže my to nechceme, my to nechceme. Odmítáme om. Odmítáme om, odmítáme om, omítáme om, omítáme. A přitom jsme v tom, odmítáme om, a přitom jsme v něm. Tak silně meditované om vytvořilo silnou omítku. Om, omítka, omítka. Omítka, kterou nelze omítnout. A pak přišla omítka, kterou nešlo omítnout. Nedržela. Nahazovali jsme. Padala. Něco. Chybí stěna. Chyběla stěna. Omítka letěla. Krásně letěla. Padla. Chybí stěna. Technika je dobrá. Tady chybí cvičná stěna. Chybí stěna. Bez stěny nenahodíš. V tu chvíli už svatý zbledl jako stěna. A omítka byla nahozena. Nahozena jedním drzem. Na ochotného ucha. A tak vznikla Mléčná dráha. Konečně to víš. Jaký jsi měl dosud vysvětlení? Čemu jsi věřil? Tápals. Přesně tak. Už to víš. A tohle tady musí zůstat mezi námi, je to jasný? Tohle nesmí ven. Na to by se nemělo zapomínat. Tyhle věci. Jako na tohle se furt zapomíná. Jestli někdo něco žvejkne někde. Na začátku jsme to řekli jasně. Jestli někdo něco kecne, tak se mu zablokuje mobil. A kreditní karta bude takhle i cucnutá, vole. Takže bacha. Máme svoje metody, máme svoje lidi. Máme svoje roboty. Máme svoje stroje, které dokážou každýho identifikovat. Jak se zavázali, jsou pohledné strašit. Tohle ve sobě. Fakt ne, jako... Strašit ne. My chceme jenom, jako... My jenom upozorňujeme. Jasný, my že to jenom naznačujeme. Situace je vážná, vážnější, než... Než... Lečkej tady... Chvíle. Kterou vám myslí. Situace je vážnější než chvíle. A vážná chvíle to už je něco. Ale situace je ještě vážnější. Než vážná chvíle. Takže zatím byla taková spíš jako vážná chvíle, ale... Teď už začíná vážná situace. Což je situace.
Tady odsa nesmí nic vyjít. A možná ani nikdo. To se ještě uvidí během večera. Skvěle. Aby si se bál, kvůli tomu jsi přišel, ne? Aby si to, aby tě to vcuclo společně s náma. Vesmír se teď začíná smršťovat, čím byla rychlej. Myslíš, že toho, o čem mluvíme, se někdo bojí? My jsme to asi nebyli. My jsme se toho báli. Přesně tak. Snažíme se vysvětlit vážnost situace. Přesně tak a většina řekne blbosti, vole, mléčná dráha na omítnutý uch svatý. A řeknou blbost, vole. Jeden jedinej, jako, to bude jako vysvobozující, jo, ale jeden jedinej. Není to náhoda, že prorok sedí jako na straně. Ne, prorok musí mít přehled. Takže proroka, aby ho mohli všichni následovat, ho musí mít před sebou. Nekomenujte proroky. Nemůžeš následovat proroka, který je za tebou, jak bys ho následoval asi. Rozumíš? Nespíš předmětnou proroka, to je základ. Nekomenujte proroky. Nepředbíhejte proroky. Kamenujte pro něco jiného. Ale ne proroky. Jiří Žáček, básen. Nebo Suchý tohle to byl? Suchý. Jo, ale měl Žáček takovou podobnou. Takže Žáček byl Žáček Suchýho, tak je to asi. Takže nekamenujte proroky. Kamenujte pro něco jiného. Pro něco jiného, to kamenujte. Laskavě. Ne proroky. Hlavně nepředbíhejte proroky, protože pak nemůžete je následovat. Rozumíš? A prorok pak kouká, ty vole. Všecko fuč. Co je, vole? Prorokoval. Až doprorokoval. Nestihnul jsem ještě ani říct jako předpověď a už všichni někam letějí. Jo, takový je svět dneska. Co dobro? Co ty není dobro? Je to utržený z řetězu. Nepočkej si ani na proroctví. Lidi měli zůstat na řetězu. A ne se takhle jako z toho řetězu utrhnout. Základ byl ten Prometeus, to byl člověk. Takhle, lidi vždycky na řetězu nebyli. Byli Prometeus na řetězu. Vždycky ne, jako to přišlo. Kostěj bezmětný, musel být na řetězu. Lidi to trošku jako zhecli, že jo, tak pak šli na řetěz, ale nebyli na začátku. Pozor zlý člověk, vole, já na řetězu, jako. Pozor zlý člověk. Ale já jsem mluvil s Evou, o tom Hadovi, jo. Ona říkala, ale to nebylo tak jako... O tom Hadu? No, o tom Jabku. O Jabku. No, protože to jí řekl ten háč, o tom Jabku. Kde jsi to čet? Tohle to. No počkej, ale ona říkala... Kde jsi čet o Hádovi a Jabku? Že teprve, když snědla nějakou houbu, tak had začal mluvit. Že do té doby had normálně ležel, poslušně had ležel. Poslušně hlásím, že had leží. No, ona snědla houbu a začal mluvit o Jabku. A co to bylo za houbu? Netvá ucha. Bylo to babské ucho. A nebo Adamovo ucho. A nebo Adamovo jablko. Jaký divý ucho. Eva se zakousla prostě do Adamova jablíčka. To je jeho dvou jablíček prostě. Co se zakousla jablíčka. A najednou had. Přestala ležet a vstyčil se. No. A Eva, začala mluvit. Evo. Čili to si musím dát tu písničku. Dokud je to žhavý, kuj!
Evakuje! A do pikle! Celý ráj se evakuje! Celý ráj se evakuje! Celý ráj se evakuje! Celý ráj se evakuje! Zahajujeme rajskou ejakulaci. Motýlek se evakuje, brouček se taky evakuje. Všichni nasedají do archy. Kytičky se evakujou. Všecko se to evakuje. Od každého druhu pár, od každého druhu pár, od každého druhu pár, to jsou páry. Čáry, máry, samý páry. Čáry, máry, samý páry. Mlha přede mnou, mlha za mnou. Páry přede mnou, páry za mnou. No je, no je, no je! Kdyby nepřišel ten ke kule, by nikdo nevěděl ani, jak ty páry vlastně drží pohromu. Přesně tak, ke kule, to byl ke kule. To jako... Ten uviděl ten tanec chromejch zomů. Z těch pohnů ten ke kule. Ten pohnul s tou kyselinou z ryby nukleovou. To jako do té doby vypadalo jako, tak jako má nějaká kaše, no. Jenom, že byla to kyselina z rybích jader, rybí nuklea, rybí nuklea, rybí nukleová, rybí nukleová. Ke kule to rozluštěvila prostě. Od té doby tak nějak. Nerozluštěl, uviděl ve snu. Ke kule usnul, ke kule zesnul. Než ke kule zesnul, tak usnul. Už tančící páry, tančící páry. Páry, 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 bělavé páry. Bělavé páry hynou. Tančí hynou, tančí hynou. Tančí hynou. Páry hynou. Vyleme. Hynku. Pár milo. Je to takový blbý teďka dělat přestávku, ale... Ne, teď se to musí, teď už jinak je to, to je našlo, to je napalovaný. Neřekl, jaký blbý, prostě, ale jako... Teď ten takový ten papiňák, teď je to jako papiňák. Blbý, že ten čas prostě v tomhle smyslu. Radši pauzu, než to houchne, radši pauzu. Ten čas prostě, jak se rozpustí. Radši pauzu, dejme si pauzu. Páry volali, páry, všechny páry volali. Mistře, pauzu, pauzu, zadejte se. Hej, mistře, pauzu. Pom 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 Tak asi 10 minut. Že jste si srovnali teďka myšlenky, co jsme všechno probrali v té první kulce a teďka tu druhou kulku chceme zkoumat z pohledu Evy, z pohledu Adama, v jakém smyslu dojde k tomu seznámení a jestli tou houbou byl ten penis skutečně nebo ne. Protože to není, ne, tam nemají badatele jasno. No, ale protože se neví, jak to bylo vlastně s hygienou v ráji. Přesně tak. Jestli prostě penis nemohl být takový houbovitý vlastně odér. Konec konců původní Adam v podstatě byl celý... Hliněný. Tak, on byl celým vesmírem, on byl celým vesmírem. Byl vesmírem. On byl tím vším, on byl tím vším. Byl tím vším a potom prostě stvořitel z hlíny plácal jako plácal, protože to bylo plácání nějaké. Plácal pátý přes devátý. No tady stvořitel prostě to trošku splácal, to se teda nic dělá. Splácal to z hlíny. A co můžete čekat od takového hliněného panáka? No, co asi? Na hliněných nohou. Adam na hliněných nohou. No, Adam. Rudý. Adam. Teď to, že jo. Otrok. Jinak. V akačtině, že jo. Otrok. Ano. Rovnou splácal otroka z hlíny. Proto říkám, měli zůstat na řetězu. Jasný? Bylo to. A co říká na to stvořitel? Pozdravuje se samotného Boha. Otče, tak jak? Otče náš. Přikivuje, no, jako vidíte, říkáme to tak, jak to bylo.
To je jediný, na co se zmůže dneska. Obrátíte to už se na je, oh, dobrý, dobrý. To už je vlastně ten Deus Otius, jo? Ten přesně Deus tak. Odcházející. On už je v podstatě odcházející. Odcházející Deus. Ale tenkrát ještě ne. To byl ještě sakra přesílé, to byl jako plácal, pankáč. Pátý, přes devátý. Byl prostě jako pankáč. Přesně tak. A to byla černozem a hnědozem a jíloviště, všechno. Ne, ten se si nevybíral, ten to smontoval jako takovou jakoby kaši, kejdu. A teď mu přišla pod ruku třeba ta houba, že jo? No tak jasně, že jí tam mrsknul. Tak buď tam narazil. Jasně, že tam lupnul tam houbu jako. Přesně. A houbu tam, hotovo. Jako když dáš sněhuláka. Prostě sněhulák a teď tam dáš tu mrkev jako ten nos. Eva se ptala tohleto jako, tohleto. A on jí řekl, ty kverulíno, do toho ti je houby. Tak, tak. Houby je ti do houby. Houby je ti do toho. Houby je ti. Kverulíno. A ona prostě nerozumím, co říkáš, houby je ti. No jistě, nerozumíš ničemu. Prostě tak asi uhádla, co já říkám. Jestli pak to uhádneš. Evo, jo? Tu hádanku. No to by mě právě zajímalo. Evo, uhádneš hádanku, houběti. To už je ta hádanka? Tohle už byla ta hádanka. Tak vidíte, za začátku první lidi nebyli úplně chytrý. Ne. Nebylo to. Tam bylo těžký, že oni věděli úplně všechno. No jo, všechno lidi, věděli. Oni věděli všechno. Nevěděli, jak to říct. No. Mě nevěděli, jak to říct, že nic nikdo nemluvil. Když z nich něco vypadlo, tak to vypadalo takový, jako že nic nevědí, jo, ale právě takhle nebylo. Ty jsi pohliněným nějakým jako splácanovi, aby on všechno pojmenoval. Tak to asi může pojmenovat hliňák, já nevím. Ne, to co? To je hliňák. Který o tom ví houby navíc ještě. Ježiši, houby. Všecko, houby je mu potom a houby o tom ví. Ale je úplně možný, že ta houba, jak prostě zapustila pod houby? Prostě toho hliňáka tak jako, rozumíš, tak ho tak jako prostoupil. No jo, trošku jako. Četli jste Sheldrakea, Propletený svět, o houbách, jako víte, o čem mluvíme, je to jasné. Takže dobrý. Tak. No ne, tady máme totiž výhodu, že jsme mezi sebou. Přesně tak, jo, tady jsme mezi svými. Jako. A nejsme mezi nějakými takovými jako. Ne. Buhy jakými. Proto jste si všimli, že my si nebereme servítky. Jo? Jistě, proto to říkáme naplno všechno, tu pravdu. Rozumíte? Žádný obrazy, symboly, nic takovýho. Je holý fakta. Hotovo. My bychom chtěli říct třeba víc než pravdu, ale to zase nám nejde, jo? Jako... A to by měla být písnička víc než pravdu. Chceme znát víc než pravdu. Ale to, tak si ji necháme. Potom... Tu si potom teďka totiž ještě jde přece o to jako... Teď to ještě musíme vyřešit, no, ale pak bude ta písnička, pak bude možná bude na závěr. Se vrátíme chceme se znát tomu. Víc než pravdu. Víc než pravdu. Přesně tak. Chtěl bych pravda znát... je málo, to si počkáte. Pravda je málo, bude refren. Víš, já tam vidím to. Chtěl bych znát víc než pravdu svou. To snad mi neřeknou. Takovýho něco. No. No a teď jde o to, že jako máme to načrtnutý, ne? Eva Kverulína prostě, jo? Chtěj pravdu znát. No nic, dobrý. A Kverulína? Kverulína prostě jako... S tou jsou zatím jenom problémy. A Eva je Kverulína? No jasně. Jo, to je takový. To jí duch jí řekl přece, že je Kverulína, protože ona si stěžovala. Duch. No, on jí řekl, že ty Kverulíno, jo? To Adam řekl, ne, to je Eva. Jo, Adam ji pojmenoval. Adam měl za úkol. Adam to pojmenoval, že jo? To je Eva. A proč řekl tohle jméno? Adam. No, protože to je v kalendáři, ne? Adam a Eva. No, Ježíš. No, přesně tak. Proto to tak je. Nebyl blbý, věděl, že to je v kalendáři. No, to byl věděl, že... Adam a Eva, málo který svátek takhle má nějaký pár. Takhle jasnou. Pár, to byl pár. Adam má svátek, tenhle pár, to byly páry. Měli společní svátky. Kekule. Kekule to dal dohromady. Kekulův kalendář. Ten to viděl. To byl Oldřich a Božena. Adam a Eva. Řetislav a Jitka. Řetislav a Jitka, přesně, to byly svátky. Ano. Petr a Pavel, přesně.
Přesně. Tyhle ty moderní korektnosti, to nám sem netajíte, jo? Ale proč by ne, Kekule to viděli tak, já bych nechal Kekuleho otevřenýho, Petra Pavel, co by ne? Ale jako proč ne, jo? Ale proč jako, ne? Že jsme předtím říkali, že tam byl vždycky jeden chlapík a jedna paní, jo? A teď najednou tady homogenní pár. Ale proč by nebyly tyhle ty homogenní? Mezi heterušema najednou homogenní. Ale jo, a proč by to tam nebylo, Kekule? Ale tam... no ne, tak jako ale ne, proč ne? Všechno je v pořádku, co ti na tom vadí, Bora? Ta korektnost! Ježiši Kriste, ty zase tobě vadí, že by jako Adam a byl se nudil, byl sám, on viděl, jak je sám a tak mu složil druhýho. Houba začala k němu mluvit. A dvě houby se tam šermovaly. Prostě. Houba mluvila. To. Nech toho. Houba mluvila k Evě. Houba mluvila k ale ne, to je jenom jako v jistý smyslu. Ale nech slečnu Petra a Pavel, proč? Ale jo, teď jo, samozřejmě, a, Petra a Pavel, no. Magdalena a Marie. Magdalena Máří a Magdalena. Máří a Magdalena. Ježíš Kristus. No. A nebyla to tam Májí? Ne, to byla Mája. Májí. Mája to byla, Mája. A ona se... Mája a včela. Oni myslí, že je tam Májí. Májí, ale... Májí, ne, ne, Májí, ne, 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 neplej do toho. Ty pořád tam jako jedeš tenhle ten takový mačistický, jakoby sexuální potext, jako to fakt nejde. To je pravda, jako no. Ne, jdi to normálně esenciálně, jdi jako prostě, ber to jako esenci. Já ne, Májí, jako má ho Májí. Má ho Májí, jistě. No houbu. Ale Májí, Májí a má a její do toho houby. Dobře, to víme všichni, když jí... Hele, prostě byl v tom bordel, to chceme říct. To chceme říct. Jako, trochu v tom byl bordel. To byl houbinec. To byl houbinec. Strašný houbinec. Stromy mluvili, houby mluvili. Přesně, do toho kecali brouci, vášky lítali. Dolfín říkal, že je váška. Nám to prostě vyjde. Motýl Emanuel, že jo, ten prostě. Teď taky chtěl se vyjádřit. A ty jo. Ve vodě si stěžovali, že nechtějí být ve vodě. Takhle dělali, no. Takhle dělali. Tak tam začali některý ty ryby skákat ven, lítali, snažili se, že jim to bylo málo. Jiný zase šli zase už se tam zpátky do té vody. Jistě, kormorán třeba. Věci. Kormorán. Kormorán, no. Nechce plavat, ale. Zase už je do vody. To byly takovýhle, prostě, že si... To byl bordel. Ta se narodila, vlastně měla rovný, tak si je prostě křivila, že jo. A tahle ta vyskočila z toho čela toho, že jo? Jo, tahle ta. Z toho čela, Aténa. To byl ten diabetický, ten Zeus. Aténa, no jasně. No. Cukrovkářský hůb. No ne, protože to tam někdo rozseknul sekerou. No rozseknul sekerou. A vyskočila ta Aténa. Vyskočila Aténa. Takhle se rodilo tenkrát, takhle se rodilo. Naskočila mu taková Aténa na hlavě. Ten měl nízký cukr, že jo, to byl ten, no, dia. No dia. On to neměl první pádu, v prvním pádu on byl zdravý. První pádu byl v pořádku. A jak se začal skloňovat, tak tam nastala cukrovka. No protože... A mu to skočilo. Přišel druhý pád, první pád ještě nevadí. Jo? První pár, druhý pár, třetí pár. Ale jak padne druhý pár? Jak padne druhý pár? Tak je to špatný. Přesně tak. To už je dia. Na kolik parů to tady hrajete? To je ta diagonála. Diagnóza. Diagnoze. To je ten škrt přes rozpočet. To je ten paralelní svět, kde jako ten cukr není v pořádku. To je protože, tam... promiň. Ale řekněme si, jak to říkají indiáni. Indiáni, pokud nějaký od nich odejde jako civilizace a vrátí se, tak mu říkají potřísněn cukrem. Dia. Jo, jako je tam prostě ta diagonála. Je tam... Ta diabolos. Je tam ten diamant. Je tam to, ten škrt přes rozpočet prostě, je tam ten, který říká, mohlo by to být jinak. Objeví se prostě velký škrt. Lacomcus totalus. A ten přes celý rozpočet, vole, rajský boží udělá takovýhle škrt. Tlak a cukr. Každý ráno změř si tlak a cukr.
každý ráno zkontroluj svůj stav. Každý ráno. Nespoléhej na nějakej svůj pocit. Používej naše přístroje. Aby se spal nádherně už ocit. Ubran ráje, ubran ráje, ubran ráje. Srdce může lhát, srdce může lhát, máme tu přesný měření, srdce může lhát. Srdce může lhát, proto dej si od pocitů celibát. Proto požívej naše přístroje. Proto požívej naše přístroje. Dneska nevěsta, zajtra žena, dnes večer bude začít. Požívej naše přístroje. Proto požívej naše přípravky. Naše přípravky a naše přístroje. Přípravky. Berete si zde přítomnou analýzu? Chtěl jste Evu, ale analýza může být pro vás mnohem větším přínosem než zmatená Eva, která se neumí vyjádřit. Kverulína. Berete si dobrovolně naše přípravky. A rádi? Berete si dobrovolně naše přípravky na naše přístroje. Souhlasíte s tím, aby naše přípravky a naše přístroje se staly vašimi přípravky a vašimi přístroji. A proto tu máme takovou malou přípravku pro vás. A proto berte si naše přístroje. Berte si. Jsou přípravky, svobodný postroje, těch přípravky jsou na ty přístroje. A taky Podravka není špatná. A proto používejte naše Podravky, aby naše polívky byly vaše. Stačí papíry psát. Stačí podepsat. Každý máte ten papír pod svým sedlem. Je tam připravená i tuška. A všechny vaše osobní údaje jsou předem vyplněné. Vaše kvantová vlna je zachycena. Všichni jste identifikováni jako unikátní bytost. Stačí jenom souhlas. Nemůže dojít k omylu. Naše přístroje a přípravky se starou vašimi přístroji a
vašimi přípravky a vaše peníze se stanou našimi penězi. Když podepíšete dobrovolně. I když nepodepíšete. Ty papíry už jsou podepsány. Vašimi podpisy. Je to hotový. Muž se udiveně díval na svůj vlastnoruční podpis. Nevybavoval si vůbec, že by ten podpis kamkoliv dával. To muselo být v nějaký hypnoze. Teď já se ani podepsat neumím. Víš, já jsem ještě nebyl ve škole. Když jsou mi teprve 3 roky. A navíc písmo ještě ani neexistuje. Teď ještě nebyl vynalezen Gutenberg. Je to hotový. Eva zamyšleně pozorovala své otisky prsů a cítila, že jsou pravé, že jsou její. Byly zatím ve vesmíru jediné. Nebylo možné si žádný splést. Příběh vypadá jako happy end. To je houby end. Dneska skončíme houby endem. Přitom je to houby end. A teď právě je taková zajímavost, že ačkoliv už to celé skončilo, tak přesto to pokračuje. Právě, protože ten konec vlastně nám se nepodařilo dát na konec. Uch cítil, že měl odolat. Cítil, že se čas zahustil takovým způsobem, že někteří lidé předbíhali proroky. Už se nečekalo na slušný proroctví. Každý prorokoval sám. Nějakým záchvatu prostě. Něco se stalo. Ale kdyby se každý tím svým prorokováním aspoň trochu řídil, kdyby aspoň pro něj bylo to jeho prorokování nějak trochu závazný, ale to si každý prorokoval prostě, jak se mu zrovna zamanulo. To si někdo založil festival prorok. Pak tady byly tehdy proročkové. Přesně tak. Proročkové prostě. I tenhle ten Johann Sebastian Bach napsal to prorace Jonathan Livingstone. Tady se prorockovalo, jako... Tady se rackovalo, tady se frackovalo prostě. No prostě se to furt vzdávalo, to byl ten problém. Prostě se to pořád... Rozpínalo, rozptylovalo se to, rozptylovalo. Je to plynný zásadě. A Uch... Uch objevil možné řešení. Ale to slovo objevil, rozumíte? On nejenom, že to jako vyjevil, to objevil. To znamená, že to nebyl první jev, který, ne, ale ne, ten druhý. Ne, ten druhý. Objevil, on to objevil vždycky, objevil. To bylo v tom, právě v tom to bylo, že to bylo jako trochu jako mimo synkopu. Přesně. Byl to objev. Tak, žádný jako jev pro prax prostě. O tom může začal říkat duchovní cesta. Uchovní cesta. No, takhle. Ona to byla duchovní, ale protože to byla op, tak byla uchovní. Nemluvil prostě přímo, mluvil v náznacích. Tak. Aby slyšeli jenom ti, kteří mají uši. A ti, kteří neměli uši, neslyšeli. Ne, ne, ne. Neslyšeli, měli dojem, že nic není, že je ticho, že nikdo nemluví. A říkali, tak bylo to lepší. No takhle se nám to líbí, my si přebíráme programy a... To je lepší, když nikdo nemluví. Mě nebaví tady ten program, tak já si přepnu na jiný program. Mám programu, a co mám programu, kolik chci? Mám programu, kolik já chci. Teraj! Někdy se třeba vrátím k nějakému programu, že se mi třeba líbil, tak si opustím třeba znovu. Já mám doma 4 televize, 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 já mám doma
se radši menší. Takhle se bavili prostě, bylo jim dobře, v pohodě. Byli zabavení, měli tyhle ty senzace, měli tyhle ty... Zajímavý bylo, že tam vždycky něco bylo. Vždycky tam něco bylo. Máte ten uch? Uch jako? Takový op? Jenom... Jako kdyby říkal... Neblépe bylo by, nebylo nic, kdyby nebylo vzešlo. Tak pravil starý mistr. On už to věděl. Neblépe bylo by, nic, kdyby nebylo vzešlo. Odolal lákadlo. Už si řekl, že až se to všechno zase vrátí zpátky, příště to stvoří trochu odolatelnější. Kdyby snad? Prostě míň barev, míň tvarů, míň pestrosti. A už je to taková šeť prostě. Aby ty lidi nemátl ten velký výběr. Jeden motýl, jedna čela, jeden brouk, jeden den, jedno zvíře. Hotovo, univerzální, prostě s nějakým vemenem. Zároveň mi to hlídalo a kousalo. A snášelo by to i vejce. Takový prostě univerzální. Co by to bylo? Uchovněný, no, uchovněný. Takový univerzál, byl by to takový univerzál prostě, no. Přesně tak. To by... A žádný lidi dva, muž a žena. Pardon. Mužena. Mužena. Unisex, správně. Unisex, přesně. To se dá. A takový lamino omyvatelný prostě materiál. Jo? Prostě žádná jako houba, ale houba s octem. Houba s octem prostě. No, asi v pohodě to omyješ jako. A je to. Ale to až příště, říkám. Teďkonc už se musí počkat, až se to vrátí zpátky. No, a přede mnou. Mlha za mnou. Ale když se uch zadíval občas na hvězdy, na nebe hvězdné, napadlo ho, bude se vystřískat, že přece jenom není všechno úplně jako chyba. Možná se mi stýská. Podobné se mi bude stýskat. Podobné se mě bude stýskat. Tohle to se povedlo. Ale vlastně, když vezmu v úvahu, že to jsem vlastně já, to po čem by se mi jako stýskalo? No potom po mně, že jo? Že by se mě po mně jako stýskalo? A uch se začal zavíjet do středního ucha. Začal mizet z boltce. Nejdříve zmizelo vnější ucho. Boltec symbolizuje všechny akupunkturní body. Pak zvukovod. Tam se muselo trochu do takové temnější sféry. Ale víš? Kladívko, třmínek, je. Kovadlinka. A zvuk šel zvenku dovnitř. S časem se vlastně dělo úplně to tež. Prostor se začal zvětšovat, zavíjel se do sebe. Po velkém výdechu nastal vdech. Byl to poslední nádech. V kterém už nenásledovalo vůbec nic.
Já mi ještě chvilku něco hráli na těch obrazovkách. Taková trochu setrvačnost. Tam to dojíždělo. Pak se to vcuclo. A zase bylo všecko v pohodě. Jako kdyby předtím nebylo. Já vůbec. Jen Parmenides se snažil vysvětlit, že z ničeho nemůže být něco. Ale vůbec nikdo to nekradl. On nerozuměl. Ani tam nikdo nebyl. Ani ten Parmenides. Nebyl tam ani ten, kdo by mohl nerozumět. Prázdno třeštilo sebe sama. Musíme se stoupit až do DNA. To prázdno. Neplépe bylo by nic, kdyby nebylo vzešlo. Už mi to jenom překlo, samozřejmě. Je to překlo z originálu, jehož význam neví nikdo. Kdo může rozumět originálu? Originál je totiž originál. Tomu nemůže nikdo jiný, rozumě? To by jinak nebyl originál. Origenes. Originál. Chci víc než pravdu znát, chci víc než pravdu znát, chci víc než pravdu znát, to vím, šupidubu, chci víc než pravdu znát, pobody pada, chci víc než pravdu znát, pobody pada. Chci víc než pravdu znát, to jim do mě nestačí ty běžný keci, já chci jít spíš přímo k věci, in medias res, in medias res. Koření do semene, do podhoubí, do venene, vemenu, vemenu, oce i ducha, i ucha, i oka, vemenu i oka, vemenu i ucha, vemenu i vemene. Chci víc než pravdu znát. Chci víc než pravdu znát, chci víc než pravdu znát, to vím. Tak čti i jiné noviny. Víc než pravda je jen pravda. Pravda. Pravda s velkým P, s velkým R, s velkým A, s velkým V, s velkým D a s velkým A, znovu A, velkým A. Kterou nám máte pod svými sedadly, je tam připraveno k podpisu.
se všemi vašimi údaji. Můžete si jen zkontrolovat, jestli podpis je opravdu váš. Ve jménu velkého mantakčí uchopte se za houby. Víte, mantakčí a vedl takový kurzy třeba ve Švýcarsku. A opravdu ty lidi tam tak jako pracovali přímo v těch školních lavicích. Ti Švýcaři. Akurátní Švýcaři si rozepli kalhoty a... No, tam byl Alan na tom kurzu. Víte, na to vyprávě, jak dlouho mantakčí. Pod lavicí tam všichni, no. Švýcar prostě tohle dělá jenom na kurzu. A může si to dovolit, protože je neutrální. My ostatní, když to na nás zrovna přijde. A proto končíme. Děkujeme. Děkujeme. Já se vypíná. Cože? Já se vypínám. Ano, ano, ty se zvrky vypíná dneska. Velký už se vypíná. No co vypíná? No, ten se vypíná. Velký už se vypíná. Co se zvrhlo? Prostě se mělo odolat tomu lákadlu. Celou dobu o tom hrajeme. Teď jste objevil teda Ameriku. O čem celou dobu mluvíme? O odolatelném lákadlu. Já? Nebo vy jste schrnovač? To je schrnovač. Vždycky na konci je, takže si to schrneme, řekl Natakčia. Všichni si to schrnuli. Na konci to se to teprve zdrhlo. Na konci se to druhu zdrhlo. No a proč si myslíte, že jsme to takhle hráli? To je jenom pro ty, co mají uši. Ne ty, co milujou to ticho a říkají, že je to lepší. Hm? Už to nerozmazávejte. Cože? Už to nerozmazávejte. Ale už prostě stvořil a teď se mu to nelíbí. Nelíbí. Hm? Vadí mu, že to na konci trošku zvlhlo. No. Myslíte, že to tě zvlhlo. Myslíte, že to je tě prostě takový stavrojdu, takový nějaký. No. Buď rád, že po období sucha to trošku zvlhlo. Jako. Porostou. Po období ucha. No nic, tak jdeme. To nemá cenu, tady stojíme prostě jak houby nějaký. To už se rozkecávalo. Ještě by se to mohlo tak trošku jako... Jediný vysvětlení, proč nemůžeme odejít, je, že jsme se proměnili v houby. A já bych byl křemenáč. Já bych byl jako ochomůrka. Já holubinka černající. No. Musí mít vždycky něco extra prostě. Holubinka černolící. Prostě ten se nespokojí s nějakým obyčejným, jak uliškliškou nebo bedlou, ne. Holubinka černající. Nikdo to v životě neslyšel, nikdo to neviděl. Nikdo to nikdo našel. A já chci být jako bez nějaký samohlásky, takže já budu smrš. Co seš? Píchavka. Píchavka, ty čuně. Myslím jenom na to jedno. A mám takovou obavu, že někde tady je hadovka smrdutá. Řekla Eva. A to byl konec ráje. Jo, to se nedá ukončit, to se dá opustit. A nebo se dá z toho vyhnat. Tak, jak to jako s rájem? Prostě vyhnat. S rájem. Vy jste taková vnímavá. Srájem. Takhle víte, tohle je chvíle, kterou mám pochopit osvětlovač, jo? A nebo zvukař. A nebo zvukař.
Ale jestli, že tam jsou nějaký dva, prostě nějaký... A oni spějí, ale spějí. Spějí, chrápo! Spotius, jako, už spící, že jo, odcházející. Jak tohle máme skončit, když furt se svítí, ne? Víš, já to řekl jasně. No? Teďka, takhle, teď my v té tmě, co nastane, my odejdeme a vy vrátíte všechny ty věci z té tomboly, které jste sebrali. A vraťte to všechno, prosím vás, protože tady bylo hodně tady věcí. Bylo plný pohody. Tlačenka, tady byla čokoládová koule, tlačenka. Tady bylo všechno. Takže v nastalé tmě a vy si to už dohrajte sami. To jsou vlastně ty nejkrásnější představení, když lidi si to dohrávají sami. Jasně. Ty lidi nejsou hloupí. Co se tam... Že vás jako pořád vidíme. Prosím? Že vás pořád vidíme. To zůstane vám dlouho. Kdy diváci vyčítavě volají na jeviště, my vás pořád ještě vidíme. To je... Takhle má vypadat opravdu to závěrečné hodnocení. Ale my vás pořád ještě vidíme. A tam už je prázdno, nikdo není na jevišti. Diváci neodcházejí a zoufale křičí. My vás pořád vidíme. To je... Myslím si, že to v dějinách Českého divadla poprvé, kdy se tento výkřik vydral z úst divačky. Já si nepamatuju, já jsem studoval divadelní vědu, takže nevím, že by v dějinách Českého divadla, nebo vůbec jako, samozřejmě byla to česká věta, proto říkám českýho, ale nevím ani ve světovým, nevím, že by tohle někdo vykřikl... Že by se takhle propsal vizuál. Ne. Jako dobře, může se to stát, když někdo hodně sjíždí jako ty obrazovky, jo, večer před usnutím, pak to tam furt vidí. Ale divadlo, že se takhle vepsalo, jako do podvědomí... My jsme v podstatě mohli brát jako takový úspěch. Ne, já bych to nevyhodnocoval ani tak, ani tak. Já bych řekl, že je to poprvé. To se mi líbí. A kdo ví, jestli ne naposled? I to je možné. Že takhle už se nepropíše nikdy nic. No. Ne, ale proto jeptišky nechodí, že jo, do kina. Protože nemůžou pak jako to vyhnat z hlavy, ten film. Pořád vás vidíme, říkají. Ale to potom budeme hrát jako jindy, jo? Jediný vysvětlení je, že paní je ptiška. Nebo slečna. To spíš, že jo? Vlastně, že slečna je ptiška? No, lepší než paní je ptiška. Že jeptiška je nevěsta, tak to nemůže být paní. Na tož paní máma. Ne. To je prostě... To je slečna. Ale o tom až příště. Řekněme si jenom jako první obraz toho příštího představení. Když se otevírají takto malé okénko ve dveřích kláštera, a objeví se tvář paní mámy jeptišky. A natočil to Luis Buñuel.